Medailon. Edgar Allan Poe. Je živý a mluvil by, kdyby nezachovával příkaz mlčení. Nápis nad italským obrazem svatého Bruna. Již dlouho mě spalovala vysoká horečka. Vyčerpal jsem všechny utišující prostředky, které v tomto pustém a peninském kraji byly po ruce, avšak bez výsledku. Můj sluha a jediný ošetřovatel v opuštěném zámku byl příliš neklidný a také neobratný, aby se odvážel pustit mi žilou. Ostatně v bitce s bandity jsem ztratil víc než dost krve. Také nebylo radno, aby ode mě odcházel schánět někde pomoc. Nakonec jsem si vzpomněl na balíček opia, který ležel spolu s tabákem v pouzdru mé vodní dýmky. V Cařihradě jsem si totiž navykl kouřit s tabákem i tuto omamnou látku. Pedro mi podal pouzdro. Sáhl jsem dovnitř a našel narkotikum. Když jsem si však chtěl kousek ukrojit, zarazil jsem se. Při kouření na tom zvláště nezáleželo, jaké množství jsem ho požil. Obvykle jsem hlavičku dýmky naplnil do poloviny směsí, složenou z dvou rovných dílů opia a tabáku. Stávalo se, že jsem vykouřil celý obsah a nepocítil přitom žádný zvláštní účinek. Někdy jsem však nevykouřil ani dvě třetiny dýmky a již se dostavily až zarážející příznaky duševní poruchy a varovali mne, abych ustal. Jed ovšem účinkoval jen pozvolna, takže požitek byl bez jakéhokoliv nebezpečí. Teď jsem ale stál před něčím novým. Až dosud jsem opium nepolikal. Požíval jsem čas od času laudánum a morfium a před požitím těchto narkotik bych nebyl zaváhal. Neměl jsem však tušení, jak se zachází s tímto jedem v tuhém stavu. Pedro věděl o správném dávkování právě tak málo jako já a tak jsem byl v nouzi odkázán na pouhý odhad. Přesto jsem se nijak zvlášť nesklidnil, protože jsem se rozhodl brát lék postupně. Řekl jsem si, že spolknu nejdříve jen velmi nepatrnou dávku. Jestliže nezapůsobí, budu ji opakovat. A pak budu pokračovat, dokud horečka nepoleví, dokud se nedostaví spánek, po němž tolik prahnu, a který již skoro týden neoblažil mé rozjitřené smysly. Není pochyby o tom, že právě tato zjitřenost myslů, to tupé třeštění, jež mě již zachvacovalo, zbavilo můj rozum souvislého vnímání a taky zatemnilo, že jsem už nerozeznával velké věci od malých, neboť jsem je nemohl srovnávat podle ustálených měřítek. V této chvíli jsem vůbec netušil, že to, co jsem pokládal za mizivou dávku opia, mohla být právě tak dobře dávka přemrštěně velká. Naopak, vzpomínám, jak jsem s jistotou odměřil svou dávku tak, že jsem ji porovnal s celkovým množstvím opia, které jsem měl. A ta dávka, kterou jsem nakonec spolkl, a spolkl jsem ji bez obav, byla zajisté jen malou částí kusu, který jsem držel v ruce. Zámek, do kterého se můj sluha odvážil vniknout násilím jen proto, že nechtěl připustit, abych s těžkým zraněním nocoval pod čirým nebem, byl jednou z oněch navršenin ponurosti a pompy, které se od nepaměti chmuří v Apeninském pohoří. A chmuří se právě tak, ve skutečnosti, jako v románech paní Radcliffeové. Bylo zřejmé, že zámek byl jen dočasně a před nedávnem opuštěn. Usídlili jsme se v jedné z menších, ne tak honosně zařízených komnat, která ležela v odlehlé věži budovy. Místnost byla bohatě vyzdobena. Všechno však bylo potrhané a staromódní. Na stěnách visely čalouny, pokryté rozmanitými a roztodivnými zbraněmi a trofejemi, jakož i neobvykle velkým počtem smělých moderních obrazů v rámech s bohatými zlatými arabeskami. A tyto obrazy, jež visely nejen v hlavních stěnách pokoje, ale i v četných výklencích, které si bizarní architektura zámku nedovedla odpustit. Tyto obrazy mě patrně vlivem začínajícího delíria nesmírně zaujaly. Přikázal jsem tedy Pedrovi, aby zavřel těžké okenice,
Byla už bez tak noc. Zažehl svíce vysokého kandelábru, který stál v hlavách mého lůžka, a rozhrnul do kořán třásněmi zdobené závěsy z černého sametu, jež postel obklopovaly. Vyslovil jsem tato přání proto, abych si mohl v případě, že neusnu, alespoň střídavě prohlížet obrazy a pročítat svazeček, který jsem nalezl na podušce a který se zabýval jejich popisem a rozborem. Dlouho, předlouho jsem četl a zbožně, obdivně se díval. Rychle a opojně prchaly hodiny a blížila se půlnoc. Když se mi pak poloha svícnu znelíbila, natáhl jsem s námahou ruku. Nechtěje rušit dřímajícího sluhu a přesunul svícen tak, aby jeho světlo dopadalo přímo na knihu. To však mělo naprosto nepředvídaný účinek. Paprsky četných svící, a bylo jich mnoho, ozářily náhle výklenek, na který jeden ze sloupů lůžka vrhal až dosud hluboký stín. Tak jsem spatřil v živém osvětlení obraz, kterého jsem si předtím nevšiml. Byla to podobizna dívenky, dozrávající v ženu. Jen letmo jsem pohlédl na obraz a zavřel oči. Co mě k tomu vedlo, to mi zprvu unikalo, ale s přivřenými víčky jsem v duchu přemítal, proč jsem vlastně zavřel oči. Byl to naléhavý poput, kterým jsem chtěl zřejmě získat čas na rozmyšlení. Chtěl jsem si ověřit, zda mě zrak neklame. Chtěl jsem sklidnit a zkrotit svoji fantazii. Připravit se na střízlivější a spolehlivější pohled. Za okamžik jsem se upřeně zahleděl na obraz. Teď jsem ani trochu nepochyboval, že vidím jasně, neboť první záblesk svic na plátně jakoby rozehnal dřímotné mrákoty, jež obestíraly mé smysly a vyburcoval mě rázem k plnému vědomí. Řekl jsem již, že to byla podobizna mladé dívky a jak tomu bývá u medailonů, zachycovala pouze hlavu a ramena. Byla malována stylem, jakým s oblibou maluje své hlavičky Sally. Paže, ňadra i obrysy zářících vlasů vplývaly neznatelně do nejasného a přece hlubokého stínu, který tvořil pozadí celku. Rám byl oválný, bohatě zlacený, zdobený maurským filigránem. Jako umělecké dílo nemohlo nic vzbudit větší obdiv než obraz sám. A přesto to bylo něco jiného než dokonalost malby, než nesmrtelná krása spodobněné tváře, co na mě tak prudce a tak mocně zapůsobilo. Je také vyloučeno, že si má fantazie, probuzená z polospánku, zaměnila omylem tvář obrazu za tvář živé osoby. Rozeznával jsem přece okamžitě příznačné rysy malířské školy a rámu. A to jistě tuto představu již v samém zárodku zaplašilo. Nad tím vším jsem se teď vážně zamyslel a snad celou hodinu jsem tak napůl ležel, napůl seděl, zíraje utkvěle na portrét. Konečně se mi zdálo, že jsem poznal tajemství jeho účinku a klesl jsem opět do lůžka. Poznal jsem, že čarovné kouzlo obrazu tkví v naprosté živoucnosti výrazu, který mě zprvu ohromil, potom zmátl, uchvátil a zděsil. S niternou, posvátnou hrůzou jsem postavil svícen na původní místo. Příčina mého hlubokého vzrušení mi tak zmizela z očí, a já jsem dychtivě sáhl po svazku, který pojednával o obrazech a líčil jejich historii. Vyhledal jsem číslo, kterým byl označen medailon a četl tato temná, podivná slova. Byla to dívenka převzácné krásy a jak byla líbezná, tak byla i plná šťastné pohody. Neblahá však chvíle, kdy spatřila malíře, kdy k němu zahořela láskou, kdy si ho vzala za muže. On, náruživý, hloubavý a přísný, měl již jednu nevěstu, své umění. Ona, dívenka přezácné krásy a právě tak líbezná jako plná šťastné pohody, rozjasnělá, usměvavá a dovádivá jako mladá srna, vše milovala, ze všeho se těšila. Nenáviděla pouze umění, jež jí bylo sokem, děsila se pouze palety, štětce
a ostatních ošklivých nástrojů, jež je okrádali o tvář milého. A tak tato paní vyslechla jistě s hrůzou přání malíře namalovat portrét své mladé ženy. Ale byla pokorná a poslušná a sedávala odevzdaně po mnoho týdnů v temném vysokém arkýři, kam pouze zhora prosvítalo trochu světla na šedavé plátno. Malíř však planul pro své dílo a dlouhé hodiny a dlouhé dny na něm nepřestával pracovat. A byl to muž náruživý, neskrotný a zasmušilý a svému zanícení propadal. Neviděl proto, že světlo, tak děsivě ozařující osamělou věžičku, hubí zdraví i ducha jeho manželky. Všichni ji viděli chřadnout, jenom on ne. Ona se však stále usmívala a nestýskala si, neboť viděla, s jakou horoucí a spalující rozkoší se malíř, tehdy slavný, pustil do svého díla. Jak se dnem i nocí lopotí, aby vytvořil podobu té, která jej miluje, jež však denně omdlévá a slábne. A v skutku, kdo podobiznu spatřil, hovořil s jihlým hlasem o věrnosti podoby jako o zázraku, jež dotvrzuje nejen malířovo umění, ale i jeho hlubokou lásku k ženě, kterou tak nepřekonatelně spodobnil. Když však později práci dokončoval, nikdo už do věže nesměl. Malíř byl teď již posedlý tvůrčím zápalem, nespouštěl z plátna oči, ba i na tvář své ženy jen zřídka kdy pohlédl. A neviděl, že barvy, které roztírá na plátno, ubírá z líček té, která sedí před ním. A když uplynulo mnoho týdnů a zbývaly už jen maličkosti přičinit, pouhý dotek štětce na rtech, pouhý stínek barvy v oku, duch paní opět vzplál jako plamen vnitru lampy. A potom se štětec dotkl rtů, stínek zbarvil oko a malíř stanul na okamžik před dílem, které vytvořil. Ale v příštím okamžiku, zíraje dále na obraz, začal se chvět a synat a v úděsu zvolal. Toto je opravdu život sám. Pak se prudce otočil ke své milované. Byla mrtva.